Takže děkuji za přivítání a děkuji moc za pozvání. Děkuji za organizaci, protože určitě zorganizovat takovou akci, kdo aspoň zkusil jednou něco zorganizovat, tak to velice ocení. Chápu, co je zatím a je fajn, když někdo organizuje i místo ostatních a ostatní přijdou na hotové, sednou a třeba poslouchají. Takže děkuji určitě pořadatelům. To, co prostě bylo vyžádané od mé osoby, bylo v podstatě něco sdělit o akrániko-aktivační terapii. Já jsem navrhla, než bych navrhovala nějaké obecné principy a zabývali jsme se tady teorií, tak mě přišlo jako lepší vás jako ukázat nějaké vstupy praktické, prostě, že když studuju, do studiu a někde se chystám potom pracovat, tak osobně si myslím, že ta budoucnost určitě nebude v obecné fyzioterapii. Jo, to, co prostě ty pracoviště teďka vyžadují, je buď nějakého specialistu na pediatrii, specialistu na respiraci, specialistu na sport. Jo, a často prostě i do praxi přicházíte hodně tak teoreticky výborně vybavený, verbálně výborně vybavený, ale prakticky to někdy chce ten čas. Což je asi logické a já bych teda zkusila prostě ukázat v těch prezentaci, že jestli by někdo chtěl pracovat prostě metodou akrániko-aktivační terapie, aby neměl pocit, že to je nějaký teoretická metodika, ale abyste pochopili prostě, kde v praxi všude se dá použít. Volala jsem takhle jako nejúspěšnější z mého pohledu prezentace, nejúspěšnější asi řeknu proč. Všimla jsem si, že v podstatě ten první slide, dneska ta mladá generace, já jsem končila tady vedle na fakultě před 20 lety. Takže mám mateřská fakulta, opravdu olomoucká fakulta, já jsem na to velmi pyšná. Když jako mám centrum velké v Praze, a opravdu Pražané jsou velký dravci, fakulty jsou velký dravé, já jsem na to pyšná, že všude kam jdu, tak opravdu jako se prezentuju jako Olomouča, prostě absolvent FTK Olomouc. Takže jsem vybrala hodně takové úspěšné prezentace a řeknu i proč, protože se nám úspěšně podařilo jednak prosadit na ministerstvo jako v akreditacích, jinak se nám podařily ty prezentace alebo část těch metod odprezentovat i v médiích, co samozřejmě vy vítáte, Instagram, Facebook, ale ve smyslu, že opravdu takové ty média, jako jsou Maminky, Betinky, já nevím, Kondice, jsou vždycky takové jako časopisy pro mě absolutně, jako jedna paní povídá, ale já vidím, že prostě to má strašný úspěch jako v té veřejnosti. Na druhé straně jsme určitě rádi, když prezentujeme spíše impact faktorované články, odborné články, recenzované vědecké konference, alebo jsme zvaní do zahraničí. Že to je pro mě takové ty statuty odbornosti a většinou, když je někdo pro mě fyzio hodně dobrý, tak se vždycky koukám, co všechno napublikovat. Jo, a už jenom z toho pohledu, že většinou to je těžší práce, více přemýšlení a je za tím člověkem jako něco dál vidět. Jo, takže já jsem vybrala, první byla pediatrie. Vysvětlím i proč, a zase jsem na to pyšná, protože je to výsledek pětileté práce. Proč pětileté práce? Protože vždycky, když jako stavíte nějakou akreditaci na nohy, uvozovka akreditace pro mě znamená, že ta metoda je uznaná. Když absolvujete ten kurz, můžete vykazovat kód 20 na 221 a je velice jako ochráněný tím, že asi je to využitelné v té praxi a má to nějaký kredit. Jo, protože často je hodně metod. Neříkám, že špatných, ale ty autory nejsou schopní, když jsou tak výborní, to dotáhnout do těch akreditovaných podob, alebo nejsou schopní se vzdát některých původních akreditací. To znamená, že jestli my vidíme, že Brunko už nechceme učit, tak po 10 letech jako tým jsme se rozhodli, že dál prodlužovat nebudeme. Rozumíte mi, že máme rádi upgrady a máme rádi inovace. Jako centrum a jako tým. Takže první jsme vybrali, já jsem vybrala jako pediatriu. Je to taková krátká vzorka, budu se to snažit zkrátit tu prezentaci. Proč zase jsem to vybrala, protože... Dokonalista. Já jsem taková autistická, jako prostě já mám rád jako to svoje. A zvykám si čím dál tím víc. A fakt se omlouvám. Vybrala jsem tuhleto prezentaci, znovu se vrátím k tomu, protože když máte něco dobré, tak nemáte strach to prezentovat lékařům. Jo, čiže jestli máte dobré vstupy a jste si v tom silní, tak to chodte odprezentovat hlavně na ty lékařské kongresy. Takže nás si pozvali zrovna praktické dětské lékaři z Středočeského kraje, to bylo, ale já jsem byla zase na to hrozně pyšná, že můžu odprezentovat tu fyzio pro ty dětské lékaře a třeba i ty sestry, jo, kvůli tomu, že jestli fyzio se má propojit, tak by se měla vědět, čím se může propojit. A vybrali jsme, já jsem pro ně vybrala téma a ta akreditace potom i do budoucna je právě v tom tématu, že nemusíme cvičit děti jednou metodou.
že asi jsme v 21. století je strašně velký výběr a těch metod bychom měli mít mnohonásobně více. Vybrala jsem téma nesynostotické plagiocefalie a asymetrického vývoje kojenců. Tak se teďka jako zeptám možná úplně mimo, kdo chce pracovat třeba s kojenci a s dětmi do 3 let třeba. Pár vás je, super. Tak třeba to jsou naši jako potenciální dobrodružství. A proč jsme jako, proč jsem to jako vybrala, nebo proč jsme se tím zabývali, vysvětlím za chvilku. Ještě ten styk. Takže jdeme na stranu. Když se nám úplně jako začalo úplně takovou tu jednoduchou teorii, když se děťátko jako narodí, tak samozřejmě je to pro ně nějaký, jako, nějaká změna prostředí. Volné prostředí, já tomu říkám za suchozemské prostředí. Když se podíváte během 8 minut od porodu se hladina kyslíku zvyšil přibližně na 60%, 85%, velká saturace. A to je základ, proč to Agartha musí být co nejvyšší, protože to je do budoucna propojitelné pro neuronální spoje do mozkové kůry. Takže budoucí maminky určitě je dobré, aby to těhotenství a hlavně ten závěr byl v pořádku. Jo? Taky, kdybych si měla vybrat i zase prezentovat propojení neuronálních korelátů, tak bych si určitě vybrala články tohoto typu. To znamená, jestli se mi má něco propojovat, tak se mi má něco propojovat ve smyslu bílý hmoty, šedý hmoty. Ten dětský mozek určitě je propojený vlastně v nějaký fázi už po narození skoro jako dospělého. Že hodně těch neuronů je zasadené už mozkové kůry na to, aby vy jste do budoucna to dítě rozvíjeli a ty spoje si našli svoje cesty. Jo, že ten mozek opravdu jako nevyzerá. Ten může celkem jako vyzerá ve smyslu těch neuronů a vyzerá jenom do smyslu toho propojování těch drah. Chápeme? Semínka zasazený, otázka, kolik těma stonkama je propojíte. Jo, čiže proto čím více impulzů, když je dítě malé, tím větší předpoklad, že to k něčemu bude. Tak a proč my jsme si vybrali nesynostotické plagiocefalie? Protože z nášho pohledu, jako z fyzio, je každé páté dítě predilekčné, asymetrické a každé druhé skoro plagiocefalické. Mírně, měli těžce nebo středně. Rozumíme zatím? Že to dítě nejčastěji má úklon hlavičky vpravo a rotaci vlevo. Ty příčiny za chvilku vysvětlím, je jich hodně, jsou to různé rizikové faktory. Ale co je jasné, není to centrální poškození. Chápeme? To je jeden jako zásada, že to je funkčné, buď z dělohy, buď že maminka špatně chová, buď že ani neví, co s tím miminkem má dělat. Jo, jenom říká, miminku se nelíbí, že leží na břišku. A to znamená, že centrální, že CKP. Jo? Čiže jenom abyste viděli proč. Plagiocefalie je asymetrická deformita, jo, projevující se asymetrickým sploštěním hlavy, za chvilku ukážu ty případy. Čili když se podíváte, většina těch dětí opravdu vypadá takhle, jo, vy byste si mysleli, že není úplně v pořádku, jo, něco tam je špatně. A typické, jak jsem říkala, úklon vpravo, rotace vlevo, když tohle, kolik dítě spí malé? Půlměsíčně, kolik nás spí? 300 hodin. Vemte si, že 300 hodin v jedné poloze na jedné straně. Lebka nejměkší v tomhletom období, že jednoznačně, že ta plagiocefalie tam vznikne. Chápeme? Maminka neví, že má dávat na bříško, protože porodnici je dal každý baby box s plenami, zame, jako má chovat. Ale nikdo je pořádně nevysvětlil, co s tím miminkem má dělat. Jo, čiže jako prvorodička vlastně přichází, no taková neposkvrněná, zkouší třeba i to miminko dávat, ale jestli ono má plagiocefalii, tak se mu to nelíbí, protože na jedné straně bude zaostávat, na druhé straně půjde napřed v tom vývoji. Rozumíme si? Alebo naopak si ještě splete a řekne, že má tak šikovné děťátko, že se již otáčí z bříška na záda, že chudák, jak ono je asymetrické, taky přepadává. Jo, na ty zádička mamina splne s tím. Jo, že takhle prostě perfektní a šikovné dítě. Ty další následky samozřejmě, já bych nepodceňovala, jo, proč? Jednak do budoucna, když máte takovýhle počátek, tak do budoucna to dítě udělá co? Bude mít asymetrické plazení, do budoucna bude mít třeba i asymetrické lezení po štyřech,
Do budoucna může mít vápozitu paty na jedné noze, do budoucna může mít hlavné držení těla nebo skoliozu, jo, můžeme polemizovat, co všechno se z toho může stát. Nicméně prokázané zase, že to má i psychologický dopad v čem. Když je těžká plagiocefalie, opravdu těžká, tam ukážeme, tak tam mám jinou představu vždycky, že to je dítě bude nejhezčí, nejchytřejší, jo, a najednou si vemte, že prostě má plagiocefalii a začne se jí ne úplně jako líbit v tom obličeji, ale naopak čím dál tím více deformovat, a ta mamina prostě neví úplně co s tím. Nicméně ten největší psychologické pouto s tím dítětem se buduje v podstatě první 3 měsíce. Dobrý zatím, dejte se kdykoliv, jo? Čili tohle je jenom takový příběh z praxe. Určitě vývoj nějaké základní dovednosti každého dítěte, stabilizace, lokomoc a uchod. Znovu zopakuju, tohle nejsou postižené CKP děti. Všechny tyhle děti, které vidíte tam v tomhle obrázku, jsou v podstatě jenom asymetrické, predilekčné, ale vypadají jako kdyby jako nejsou úplně v pořádku. Všechny jsou prostě z našeho centra. Jak jsem říkala, těch dětiček je hrozně moc, 1 z 5. Víte, kolik je dětí centrálně postižených, data, fakta, čísla? My, naše centrum má rád datovou fyzioterapii. Já nejsem úplně na to vyšetření per okam, na to myslím si na tu dojmologii a výsledek je něco. Jo, takže jestli prostě se bavím, jo, kolik pacientů má někdo, tak chci vědět číslo, jaký výsledek, kolik to bude trvat. Prostě mám ráda, mě ta nová doba celkem sedí. Ty datové jako čísla sbírat, mě absolutně prostě něčem vyhovuje. Takže budu se ptát, jestli máme 1 dítě z 5 plagio a ve vašem okrese se narodí 10 000 dětí ročně třeba, tak asi víte, jako máte potenciálně velkou klientelu a můžete zvažovat, že se vám vyplatí takovouhle ordinaci otevřít. Rozumíme, buďme pragmatický, ekonomický, do budoucna živitel rodin. Když si otevřete na CKP nebo DNO, tak byste měli taky vědět, jakou potenciální klientelu můžete mít. Čiže kolik dětí je postižený na to, aby to bylo potom vaše klientela. Takže se ptám. Tak dáme bingo. Nic. Je to 1 dítě z 1 000. Takže jenom abyste měli tu datovou představu, když bude chtít dělat za kluku dáme sportovce, tak abyste věděli, že jestli jste z vesnice, která má 400 lidí, tak jestli těžko tam budete ošetřovat nějaký prvoligový klub. Jo, že často opravdu jako kolegové jsou trošku jako potom i zklamání po té škole, na co se zaměřit, jo, ty představy se mi nějak jako neplní. Takže je dobré jako vědět prostě, jo, trošku i ty čísla, data, fakta, není jako vůbec na škodu věci. Když jsou ty těžké plagiocefalie, tak nezapomenou, že určitě je na místě, aby tam byla helmička hamterapie. Je to normální evidence-based medicine postup. Myslíte zase proč? Jestli dítě se neupraví, jo, je tam jenom lehká plagio, alebo středně těžká, jo, do 4. měsíce vaší povinnosti by mělo být odeslat dítě na hamterapii. Chápeme, každá fyzio má svoje evidence base a lege artis. A i tohle to má svůj postup, že do 4 měsíce to dítě by mělo nastartovat běžný vývoj. A jestli to prostě nezvládá, ono i tak jako vůči hamterapii musí absolvovat fyzio. A ve finále prostě, když vidíte, že pořád ta plagiocefalie je tam výrazná zemena holčičky do budoucna, aby opravdu esteticky nevypadaly nějak jako maminka, že čepice jinak, brýle jinak, tak potom mám na konci den své 40-letý chlapy, když vypadají vlasy, tak ta plagiocefalie se tam projeví, když maminka určitě říkala, že vývoj měli pořádku. Jo, čiže všechno se tohleto jako dovíte na stáří, takže máte se těšit na pár překvapení. Jo, takže tohle je potom říct fajn, když budete jako rádoby navrhovat, aby hamterapie měla jenom 7 měsíců, je to už pozdě proč, ta lepka už je tuha, není co už jako rádoby formovat, děkuji, jo, a zbytočně jste dlouho čekali, jenom že jsme si mysleli, že fyzio to nějak vycvičí, protože, jo, to trošku dá pozor. Samozřejmě ty rizikové faktory, jak jsem říkala, jako venku jsou to základní bezikové postupy, jo? Nevím, proč to u nás úplně tak jako není zažité. Ale no, aby jsme věděli, samozřejmě může to být předčasně narozené dítě, může to být dvojčátka, může to být vrozený tortikolis, může to být hodně měkké kosti na hlavě, může to být právě ty brachialné plexy, může to být fraktura klavikuly. Může to být asistovaný porod, jo, ty asistované porody, tomu se ještě potom budu vrátit trošku, když načetnou urogynekologii, když se ty ženy potrhají s aulzema,
Jo, a bohužel, jak to dítě jako se rotuje a jde ven, tak právě, že když se tlačí a jde do té jedné strany, tak tam se udělá trošku ten funkční tortikalis. Jo, čiže zase, když víme, jak se dítětko rodí, jak tam vstupuje do těch porodních cest, tak jako víme potom, co z toho může do budoucna být. Samozřejmě více mají k tomu vstupenku kluci. Když jsem četla proč, tak ty jsou takový tukší. Nejsou tak flexibilní, ale je pravda, že moderného gymnastu so stuhou, ani s obručí, ani s kuželama, třeba na to, jako něco na tom čele bude. Samozřejmě může to být i z preference hlavy, to znamená, že maminko prodává na jednu stranu, dítě se točí, jo, třeba zase nějakým světelným vstupem. Může mít pomalejší vývoj, může mít znižené aktivity, ale dneska je normálně, že děti mají znižené aktivity. Proč? Všeho je dost. My nemusíme už nic. Rozumíte mi? Sami si vytváříme tyhle nemoci funkčné, protože děťátko se koupí, děťátko se odveze, děťátko se nachová, děťátko se obleče, děťátko vlastně jako ještě, aby se pohlo, to by se unavilo. Jo, takže zvažovat opravdu ty pohybové aktivity trošičku těch dětí. Někdy to může být samozřejmě displazie kyčelní kloub, někdy to může být, že prostě děťátko trošku hluché, a jak jsme říkali, může to být někdy tortikolis. Jak jsem řekla, často to bohužel jsou i sociodemografické faktory, nevím, nakolik třeba tyhle ty predilekce mají africké ženy, jo, s dětma, rozenci, kdo tam sleduje. Na jedné straně socioekonomické, velice vyspělé, jo, evropské, my jsme taková nejméně kvalitná evropská, že bílá rasa v něčem, jo, že mám z nehodě takový trošku někdy poruchový. Tak, co se s tím jako stane? Čiže jestli má někdo asymetriu, tak se stane do budoucna to, že to dítě přestane mít právě ten vývoj, jo, je asymetrické, predilekčné a je tam prostě, nebude ten fázový posun. Čiže nám se někdy stane, že maminka nám přinese dítě, má 8 měsíců a mám pocit, že tam mám jako kuřátko na rožní. Občas ho otočí na záda, občas ho dá na bříško. To je všechno. Se podíváte na ten poster a spočítáte, kolik pohybových vzorů by mělo mít to dítě, tak vy napočítáte 2 z toho asistované, protože to musí udělat máma. Planová spočítá 47 pohybových vzorů do jednoho roku. Nevím, které dítě dneska do jednoho roku má 47 pohybových vzorů na to, aby jsme toho měli vyhodnotit a spočítat. To my jsme rádi, když mají nějakých 15. No, jak jsem říkala, určitě tyhle ty predilekce můžou vznikat u vzdělouhy, určitě je důležité nějaká organizace, integrace pohybu. Jak jsme vzpomínali, jestli máma neví motorický vývoj, máma neví, dítě porodí, neví motorický vývoj, tam se nic neintegruje. Tam je důležité, aby děťátko nebrečelo a bylo šťastné. Rozumíme si? Protože ona jí sama řekne, já jsem ani nevěděla, co si mám dělat. To nikdo neukázal, nikdo nevysvětlil, ona neví, jak ho má otlačit, ona neví, jak ho má naučit nízký šikmý se, ona neví, jak ho má naučit vysoký, ona neví, jak ho má naučit les po štyře. Rozumíme si, že ne, ty matky vůbec jako, já to nemám zazdat, protože opravdu jsou velice jako needukované, i když mám vysoké kvalitní zdravotnictví, jo, ale otázka prostě, jak to tom terénu úplně funguje. V zahraničí zase, a to jsou ty evidence-based, čiže já opravdu mám ráda trošku jako něco doloženého, ne to povídání, ale radši komunikovat věci. To znamená, že jestli máme plagiocefalie, tak shodnotím, zda je to posterolaterální vpravo, posterolaterální vlevo, zda to je jo, jenom posteriorní, jo, nebo je nějaká kombinace. Jo, čiže můžu to určitě popsat a popsané to bylo v Journal of Pediatric Health Care, jo, už v roce 2012, jo, u nás nemáme takovéhle šablony ještě ani v roce 2019, ale nevadí, já tomu furt dávám tu nadějí. Další, jak jsem říkala, určitě po 6 neděli, kdyby každá mamina nám jako fyzio donesla na kontrolu to děťátko na vývoj, tak by to bylo úplně zase optimální stav do prevence, protože ten druhý měsíc je právě to, kdy ta predilekce je nejlepší odchytnout z evidence. Chápeme, že tam nejvíc budete efektivně v té terapii. Ve čtvrtý musíte ho zkontrolovat, jo, to už by to mělo být v pořádku, když s tím děťátkem pracujete, no a když se nedaří, tak musíte právě že se už rozhodovat, za to budete prostě posílat na terapii, alebo prostě nebudete. A pak vlastně 7 měsíci už to děťátko by mělo být i s lavičkou v pořádku. Jo, že takovýhle algoritmus, evidence-based care s deformačními plagiocefalemi, už se o nich ví, existuje to, nemusíme to vůbec jako vytvářet. Určitě hodnocení, jak jsem říkala, ve zahraničí to dělají švédské sestry,
Určitě bychom měli zvážit rizikové faktory. U nás by mohly být my, kteří ty prejeli, ty fyzioterapeuti, těmhle děta. Jo, zvážit, vyhodnotit, je plegencefalie, je tam nějaký špatný režim. Dát si pozor, aby tam nebyla lambdoidní symptóza, to znamená, aby tam nebylo srůstý švů a předčasně nezačala ta lebka srůstat a my to úplně nevyhodnotíme, měl by vyhodnotit pediatra. Určitě bychom měli doporučit držet, jak se má držet dítě, informovat rodiče, polohovat, zaměřit sezení a tak dále. Všechno by bylo fajn, jak jsem říkala, kdyby ta mamina trošičku jako věděla, jo, co s tím má dělat. Já se omlouvám, že občas diagnostické sledy, ale už nikdy jako nestíhám to práce. Nicméně většina tam je velice jednoduchá. To, co prostě asi by nás mělo spojovat, a to je naším cílem i ty metody ACT obecně je, aby tomu rozuměl rodič, aby tomu rozuměl fyzio, aby tomu rozuměla matka, aby tomu rozuměl lékař. Jinak se nemůžeme v životě a budeme se, jako ty dva kluci tady u toho stolu, jenom dohadovat, kdo je lepší, kdo to umí, kdo je horší a kdo to neudělal. A to si myslím, že tomu oboru vůbec jako neprospěje. Jo, čiže zvažujte. No, co bychom mohli nabídnout? My v metodě ACT nabízíme ty jednoduché principy. Jednoduché principy pro nás znamená, jestli matka první trimenon. První trimenon, kolik pohybových vzorů určitě maminu? První trimenon. Co to dítě motoricky tam může ukázat? Může tak akorát zvedat nohy na pasty koničky. Dva. Ne? Na břiše pasty koně a na zádech zvedat nohy. Aby to jako nic neřešila. A tady máme budoucí maminku. Je to tak? A úžasný. Hned bych si vzal. Takže logické pro mě to bude znamenat i co? Určitě to dítě na konci prvního trimenonu, na konci jako třetího měsíce zkontroluje, jestli opravdu jako pase, a když nepase, tak to maminku budu učit pásty koničky. Rozumíte, já nebudu učit žádný plazení ani otáčení. Rozumíme si? Neumí psát. Psát taky snad už umí. Jo, neumí pás koničky, tak učím s tím děťátkem tu maminku pás koničky. Jestli je to akrániko aktivační terapie, tak mentálně, že tě přizvednu do rozání zajistky. Chápeme? Nemám co s tím víc dělat. První trimenonu co? Exteroceptivní stimuly. Proč? Dítě motoricky nevyzrál. Tam je úplně zbytečné s tím extrémně hýbat, ani to nemá rádo. Ale když na něj budete dělat ty exteroceptivní stimuly, ono má tu predilekci, dáte tam na trapez, excentriku, jenom hlazení, na pectoralis, excentriku, jo, na dorzální řetězec, pořádnou facilitaci, tak proto dítě hodně uděláte. Chápeme? A nemusí to hlavně jeho nevyzlíkejte. Jo, vy taky do fitka nechodíte na maty. Jo, to je zase takový ty proč. Ta matka může dělat to exerocepty přes věci, ta matka s tím dítětem může ho chytit, dát co na koberec, jo, přizvedávat, jo. Nemusíme furt takový ty rituály vyzvyknout, oblíknout, čemu. Rozumíme si? To jako ani není někdy šanci, jako prostě za tím první dítě, ale když to bude třetí, tak budeme rádi, že jsme rádi, jak chceme úplně nereálné věci po těch matkách, i tak to dělat jako vozově nebudou. Takže ten první trimán, dejte si pozor, tohle to není, že bychom dali zrovna, jako říkám, nějaké reflexní otáčení. Když se učím ACT první trimánom zvedat nohy, tak vy potřebujete, aby vám dobře fungovalo břicho, ale symetricky. Rozumíme? Nejdeme z jedné strany. My jdeme z obou stran a fixujeme hrudník. Chápeme? Proč? Protože je to sagitál, že? My zabezpečujeme sagitál, zároveň můžete exteroceptivně klidně, jo, použít, jo, exteroceptivní stimul, čiže přes břicho a zajistit do hrudníku. Čiže ta bába už jako zvedá, nebo ta panenka nohy. Jo, takže takhle si to představujte, že to bude fungovat i na tom dítěti. Tady neřešíme, jestli mám chytit sternokleidomastoidus. Pro mě je biomechanicky hlava punktum fixum, hlava. Chápeme? Hrudník biomechanicky punktum fixum druhé pro břicho. A neřešíme, jestli reflex je determinované, nedeterminované. Jo, neřeším proč, to není centrální dítě. Chápeme? Řeším biomechanicky. Hlava, trup, tak sval. A jde. Jo, a similární prostě vstup. Je nám teplo, že? Zdala je svetr a jsem se to nemusela. Když neumí otočku, vysvětlím jenom pár těch matů praktických. Když neumí otočku, musím vyhodnotit, zda mám čtyřměsíčné dítě nebo šesti. Jestli je čtyřměsíčné, tak budu učit krátkou pálku. Jsme akrániko aktivační terapii, fixuje akru. Chápeme? Když je už 6 měsíci, můžu mu nabídnout dlouhou páku.
Rozumíme si, že už má víc i na ten šikmý řetězec a Akron bude pontou fixum tady noha. Rozumíme si, že nebudu ve čtvrtém měsíci do otočky nabízet nohu, ale budu základ nabízet jenom vršek. Jo? A můžu pontou fixum nabídnout i pro hlavu. Se nic neděl. Chápeme? Jenom jednoduše. Když nebude umět skřížený vzor, no tak ho budu učit skřížený vzor. Chápeme? My v tomhle jako opravdu vědu nehledám, maximálně. Dítě neumí lézt, umím ho lézt, využívám k tomu akru, protože od ty akra ono se opírá, od ty akra se bude dostávat na štyře. Rozumíme si? No, takže jenom abyste věděli. Ukážu jednu takovou akorát kazuistiku. Tohle to bylo děťátko. Proč kazuistiky zase? Vždycky na kongrese každého zajímá, jak rychle máte efekt. To povídání zase, že bude chodit 2 roky a bude to dlouho, to asi nesvědčí o tom, že ta metoda zase úplně je efektivní. Rozumíte mi? Jako ta mamina řekne, jo, kolik vám musím chodit. My řekneme 3x prostě a 3 měsíce, zase divě, jestli to není málo, často chce chodit víc. Jo, ale vysvětlujete, že ten vývoj nejde ze týden na týden. Že ten vývoj je spíše z měsíce na měsíc. Rozumíte mi? Dítě se nám jako nenaučilo je z 2. týdne do 4. Chcete počkat. Tak, tohle to bylo děťátko, přišlo k nám ve 3,5 měsíci. Bylo zajímavé, že mělo zlomenou klíční kosti, na to se trošku přišlo malinko později. To, co ale maminko vadilo, mamince bylo, že na bříško nestabilní. Čili typické predilečné, typické rizikový faktor zlomená klíčná kost. Chápeme? Mm-hmm. Maminka nestabilné, divné. Zase, z evidence based vidíte, že ve 2 měsících to dítě by mělo na břiše už vydržet 5 minut, ve 3. měsíci by mělo už vydržet 15, aspoň 3x denně. Když se to mamina neříká, něco máme jako někde špatně. Chápeme? Zase nějaký čísla měřitelné by to mělo nastavit. Pohybové vzory má na zádech akorát kontakt ruka a rucha, okupuje předměty, otáčí hlavičku a levem doprava, levá ručička je více pěst, protože ona jak je doprava, tak samozřejmě ona tady nehleda, ona tady nic nevidí. Pro nás je v prvním trimenonu, nevím, jestli tohle video, čiže maminka dělá jenom exeroceptivní techniky. Já se dneska? Jestli tu? 4 družek. Je jí 4, jo, ale dítě nemá ani kvalitativně na 3. No, můžete klidně hladit až úplně až k tomu akru, až k těm očičkám. Tak. Úplně na konec, perfektní. Pro zase je potřeba, aby povolila ten ventrální řetězec, aby mohla pást ty koničky. Je pro mě první trimenon, více exerocepce, méně cvičení zatím. Jo? A ukážeme prostě, co jsme s ní udělali. Jedna návštěva, přišlo děťátko zpátky, pojedný návštěve, kontrola, takhle pase koničky. Tak, zatím jsme ji naučili pohybové vzory. A tady jsme mamice řekli, že ne takhle tu malou holčičku dává v podstatě na pasení koničku, jak jsem říkala. Exerocepce spojená s 2 pohybovými vzory, protože je to první trimenon. Nic víc nepotřebuje. No a co se nám potom stalo, že? Takže to byly 2 návštěvy, první byl vstup, pak byla 2. návštěva 4 měsíce a pak se nám už neukázali. Říkám, co jsem dělala špatně. Potom jsem se jak byla mamce, nebo dítě zase brečí, no. Jo, jako vždycky si říkám, jako, kde je ta chyba jako na tu mestře. Tak mě nedalo, zavolala jsem paní a říkám, jako, že jsem ji neviděla už další dobu, že už pomalu 8 měsíce bude malé, jak to teda zvládli, že bylo nás jenom 2x, ale říkala, že po té dojí návštěvě pediatru ukončil, že spadal, že to všechno pořádku. Jsem říkal, nej možné, tak mi to přineste to dítě, co se naučilo, co umí. Jo? Takže malou mi přinesla, udělali jsme pár fotek. A malá má nákrok, malá má nízký šikmý set, jo, malá má otočky ze břicha. Takže jako ve svým podstatě víc ani nepotřebovala. Protože ten vývoj, a toto je přesně, já potom ukážu ty studie, a nás to už dneska nepřekvapilo, protože my jsme se sbírali 400 dětí, udělali mincu multicentrické studie, rozdali protokoly, zainteresovali jsme fyzio do toho, aby psali ty výstupy. Takže za nás je jako dobré, takže tady není důvod, proč by se my zase drželi kvůli, my nemáme pojišťovny, máme jednu Škodovku a to nám zařídil nějaký pan doktor, protože když viděl, jak máme super pracoviště, tak mu říká, to není možné, abyste neměli aspoň jednu pojišťovnu, máme Škodovku. Že máme asi 10 lidí jako do roka, to je tak asi všechno. Jinak jako ty maminy přijdou, ty děti nám donesou, že naším cílem není držet pacienty. Pro naším cílem je být efektivní, naučit, zainstruovat a ty máme tolik rodných nových čísel, že můžeme rozdávat do okolí ty vesny.
Tak, teďka jenom vysvětlím, jak jsme k tomu přicházeli potom, no, protože vy, když jako máte něco dobrého, je fajn, ale je dobré se s tím trochu pohrát, jak jsem říkala, to je těch 5 let, třeba si s tím dát ty práci a uvěřit, dá prezentovat, zda to funguje. A udělali jsme právě takovou tu terénní jednoduchou multicentrickou studii, rozdali jsme protokoly, takový jako ukážu za chvilku, terapeuti si mohli vybrat metodu jako dějí, samozřejmě nejčastěji si vybrají od dvojtu nebo bovat, je to normálné, je to v pořádku. No tak to je, jako proč ne? My jsme chtěli jenom vědět, jestli metoda ACT efektivní pro terapii právě to asymetrickou kraniofaciální asymetrie, nesynostotické plagiocefalie a jestli je pro motorický vývoj dítěte vůbec jako nějakým způsobem hodná. Sběr dat, kdo poslal terapii, kdy byl začátek, který měsíci, kolik náště potřeboval, kdo ji ukončoval, kolikrát cvičili, jo, kolik profesorů, tak kolik terapií jiných. Prostě chtěli jsme vědět, jak ten terén vlastně jako funguje. Takovéhle protokoly jsme rozdali těm kolegům a každý prostě dali jsme si rok na to a každý nám dělal prostě do toho záznam. Jo, a pak jsme to na konci roku sezbírali a vyhodnotili, jaký terapie prostě vybíral. Tam bylo vidět, že doporučení samozřejmě nejčastěji dává pediatr, což je fajn. Jo, tohle to byl soubor, myslím, že nějaký 127 dětí. Je zajímavé, že fyzioterapie jako je na druhém místě. Myslím si, že to bylo dokonce, ne, matka, pardon. Fyzioterapie nemá tak velké zastoupení, dokonce 2 odchytli. Většinou to kdy přijde kdo? Matka. Matka se něco nezdá, matka se jenom přichází, protože pediatr říká, aby počkala. Nemáte tyhle zkušenosti? Ne? Zatím? Možná, když budete více ty praxi. Jo? Ještě chvilku počkáme, kým děťátko se, jo, není to tak vážné a tak dále. Jo, častý vstup. Jo, takže jenom, abyste viděli, kdo nejvíc. Někdy se zapojí laktační sestry, jo, rehabilitační lékař, čiže ta skupina, jo, je různá. Doporučení k terapii zase dávali fyziolaktační, jo, máma, matka, jo, rehabilitační lékař, pediatr. Po hlavě pacientů, když se podíváte, jako nemůžeme úplně říct, že preváha je kluci nebo holky, jo, když se podíváte, jako ta vyváženost grafu je celkem jako blízko. Jak jsem říkala, tohle to bylo 127 dětí, teďka jsme dokončovali studiu, tam asi bylo 160 přes. Když se podíváte, tak kdy chodí k nám děti? Ve 4. měsíci, to podle toho evidence based by bylo lepší, kdyby nám to někdo posílal ve 2. Chápeme? Že my bychom potřebovali odchytit, když končí 6. neděle ta mamina, abyste jí začali učit, jak s tím miminkem, co má dělat. Proč? Protože ona odejde někam do mateřského centra, odejde do laktační poradkyni, ona si jako bude hledat i takto odborníka, ta matka na nás čekat nebude. Jo, takže by bylo dobré, kdybychom my byli v ty první linii, které bychom je, jo, naučili. U holčiček to bylo 4 měsíce a u kluku taky, jo. Čiže my vidíme, že opravdu je to trochu pozdě, proč? Protože tam už by měla nastoupit ta hormonoterapie. Jo, čiže ve 4. měsíci už by se měla rozhodovat za potřebu hormoničku, ne že začínám s fyzio 2 měsíce do 6 a pak už je na hormoničku pozdě. Chápeme? Mhm. Jinak ta terapie na to, aby pediatr odškrtl, že děti jsou v pořádku, trvala uvozovka až 3 měsíce. A měla až 6 návštěv. Že 2 návštěvy do měsíce. Jo, čiže to můžeme klidně ACT říct. Jo, samozřejmě ty, kteří potom jako cvičili více jiné i metody, tak měli větší počet metod, to byla ta poslední skupina, 4. My jsme měli většinou v průměru těch 6 terapií 3 měsíce, tyhle měly 12, čiže jednou tolik. Já nikomu nechci jako podezírat, třeba to je opravdu jenom kvůli tomu, že je tam předpis, jsou to neurologické diagnózy často i, jo, ale ten nároz je tam evidentní. Chápeme? Velký. Otázka, jo? Čiže my ostatní, co jsme dělali ty 3 centra, jo, tak se celkem jako plus minus, jo, to jedno centro prostě, které, jo, mělo i další, jo, metody, plus minus si vybíralo, tak trošku se jim to tam navýšilo. Co můžeme říct na závěr k tomuhle? Určitě je efektivní metoda ACT, je to jedna z volba. Berte to tak, čím více si můžete vybrat, to jako jdete na pleš, čím více šat, tak si vyberte. Když je zase hodně, tak je to dobré. Jo, ale nějaký malý výběr, když máte, to fajn.
6 návštěv průměra celkové u skupiny, prima, 3 návštěvy na jedno dítě, fajn, začátek 4 měsíce, konec 7 měsíce, čiže 3 měsíce potřebuje na to, aby za 6 návštěv dítě bylo v pořádku, končí pediatr, že je v pořádku. A nejefektivnější začátek, jak jsem říkala, by bylo v 2 měsíci, ktož není. Zatím je ve 4. Jo, čiže tam musíme my být více aktivní k těm pediatrům, aby na to poslali dřív, alebo říkáte mamám, přijďte k nám dřív, matka. No, je metoda efektivní, určitě respektuje similárně, jak jsem říkala, dítě, co neumí, to ACT učí a učí to v podstatě přes AKRA. Určitě, co můžeme říct, je důležité, včasná diagnostika, to není. My léčíme, my všichni fyziofur léčíme. Já říkám, že kdybychom jako méně léčili a více bychom diagnostikovali, jo, více bychom apelovali třeba, jo, pediatr ty mámy, v druhém měsíci udělali diagnostiku, tak možná jako ta včasná diagnostika by byla jako efektivnější. Je otázka prevence porodnice, já nevím, kdo chodí s vás na porodnice na praxi, jo, za nás to nebylo, nevím, jestli se to dneska změnilo. No, pediatr, ani k pediatrovi jsme nechodili, jo, to dětské je tohle typu hrozně málo, téměř žádné. Jo, když jsme chodili na praxi, hrozně málo ambulanci dělali takhle malé děti, nějak prostě režimově třeba. Jo, fyzioterapeut, nebo já jsem plagiocefalické dítě téměř ani nevěděla, asymetrickým vývojem jsem se téměř ani nezabývala. Jo, cílený evidence ve medicíně hyperterapie by bylo určitě fajn, aby to bylo lege artis. Co k tomu říct na závěr? Určitě dětí je hodně. Jo, jedno z pěti, velký počet, jenom naše centrum ročně 200, a to jsme malé centrum, mám 3 kolegy. Jsme Čelákovice, 10 000 vesnice u Prahy, Praha východ. Jo, nejde v centru. Určitě by bylo fajn začínat brzy, jo. To, co by bylo dobré, fajn naučit ty rodiče, protože tohle je zrovna maminka, jo. Instruktáři těch maminek, jo, protože oni často i přijdou a řeknou, my tu metodu tam to nebudeme cvičit. My jsme přišli za vám, protože my to chceme jinak, jak tam nebudeme ani chodit. Ty matka dneska uživatelka, ta si řekne. Ta si koupí barefooty, ta si koupí biopleny, ta si koupí biostravu, rozumíte? Ta nebude čekat, kdo jí to bude říkat. Ta matka si to zařídí sama. Má jak? Instagram, Facebook, skupiny. Jo, ta určitě jako nejsme my, který jako jí to budeme moc řídit. Jo? Určitě by bylo fajn více publikovat. Jo, jak jsem říkala, že prostě jako tlačí do toho terénu. Jo, ne že povídat, ale večer sednout, sepsat čísla, sepsat článek, jít to odprezentovat, prostě jít jako mezi ty ostatní obory, nejlepší těm lékařům. Jestli máte opravdu jako chuť, tak choďte i do zahraničí. Já jsem byla třeba před 2 lety na velkém kongresu v Atenách, jo, bylo to 1. a 2. dubna 2017, kde autory metod pro děti byli sezvány z Evropy. Určitě krásné, určitě fajn, jo. Takže jestli máte takovéhle daleké ambice, určitě jsou vítány pořád, jo. Určitě pište i vědecké publikace, určitě po praktické publikace, jo, pište, co síly stačí. Jak jsem říkala, pište komerci. Že komerce je úspěch, vy média, televize, články, hame, sušenky, kdekoliv koho najdete, tak tam ta mamka má pocit, jo, čiže my jsme opravdu tenhle rok patřili jsme mamince. Že my jsme měli 4 bloky maminkám, kde jedno jsme řešili, jak lezou, po druhé jsme řešili, jaký kočárek koupit, po třetí, co maminka tam má, nevím, co dělat. A teďka pro naše máme velký prostor, jsme dostali právě k tím plagiocefalím, no, tak to už nevím, kdy napíšeme. Ale píšeme furt, furt. Určitě bych doporučila Forbes, jo. Forbes je třeba časopis, kde prestižní ekonom startupový. Jeďte ve Forbesu, jeďte v čemkoliv, jeďte i v médiích. Jestli máte, choďte do televize. Dobré ráno, funguje, sama doma, to vám každý poradí, ne? To mají maminky rádi. Jo? Na druhé straně se vrátíme ještě k té realitě. Tohle jsou právě kluci od nás, ale kolegové, jo, z kurzu, kterým takový ten pěkný zralý střední věk, 40 plus minus, jo, ale jestli podíváte na jejich hlavičky, tak určitě vzadu, jako je maminky dávali hodně na zadička a málo bylo těch pasení koníčku. Jo, ale hrozně se potom diví, že zrovna prostě jako mají něco jako špatně. No, to je asi všechno ty pediatrii. Jo, to, co můžu jenom říct, že to, co jsme dotáhli do konce, je, že byla udělána akreditace právě tímhletým dětem po těch 5 letech.
A ten název toho kurzu potom je prevence a terapie asymetrického motorického vývoje u kojenců a batole do 3 let. Tým metodou ACTČ, my jsme se chtěli už akreditaci teďka zabývat jenom těmhle typem dětí, protože jich 5 let jsme pozorovali tímhle způsobem. Máte nějaké otázky? Ne? Žádné dotazy? Nic? Máme. Povídeme. Jsme měli právě na těch kongresech medicínských problém s počtem jakoby, těch dětí, na kterých ta studie byla dělána. Takže jich má být 3000? No jako, přijde to jako takovej menší vzorek. My máme, ti říkám, teď máme 227, takže jich máme 400. Já myslím, že někdy, když čteš ty články fyzika na lékař, tam někdy je 15, ne? Já se vám omlouvám. To ještě 127 považuji za celkem velký vzorek. Jo, neměli určitě problém. A ono zkusí zazběrat i 130 dětí multicentricky. To uvidíte v tom pátém ročníku na těch diplomkách, většinou se tam zaseknete na 2 roky dýl. A to sbíráte 2 skupiny po 15 a na specifický bolest hlad, údajná prezentace. Protože ono opravdu jako vytitrovává někdy ty skupiny, není tak lehké. A my když jsme vybírali, i tam je, když je až 130 dětí, ale multicentricky, to znamená, není svou jenom z tvého pracoviště. To je základ často. Aby ty si nebyl ten, že výsledky si připravil. Tam je důležité, aby spíš jako byl zapojen do toho ten terén. Teďka si sledujete studiu pro nohy na Brně, katedra pohybových nějakých studií. Těch děti tam budou mít 200 a na základě toho chtějí dělat boty pro děti. A je to prezentované v televizi. Ne? Neviděl někdo? Nezaznamenal? Bylo to v televizi jenom, já jsem se potom ještě poslouchala v autě. Zkuste. Jo, my 400, určitě máš pravdu, že v Americe dělají 3000, ale myslím si, že Česká republika 10 milionů dětí bude mít kolik, ročně se kolik narodí. Ber to furt progrese. Jo, čiže já několik je ročně novorozenců, musela 10 tisíc, 20 tisíc, o kolik se mi zvětšíme. Čiže bereš nějaké 1% plus minus, nevím, jo, spočítej. Jo, vyhodnoť. Tak, ale já bych ještě jako spíše poznamenala, že třeba ty studia nikdo nedělal. Jo, úplně. Když chcete jako psát diplomovou práci o dětech, píšte a uvidíte, jaké studie úplně evidence based tohle typu prostě dohledáte. No, ještě nějakou otázku? Pro děti se nesrovná do normálního vývoje, všichni se srovnají do normálního vývoje, akorát můžou mít nějakou malou odchylku i do budoucna. Jo, že tohle jsou funkční děti, oni všichni budou normální, oni ty maminy, které řeknou, že prostě nebudou dělat s nimi nic, oni je odnosí do toho jednoho roku. Jo, čiže jsou matky, typy, které prostě nebudou pokládat, nebudou cvičit, budou je nosit a budou čekat nějak, se snažit je posazovat, nějak je snažit se postavovat, že oni za celý ten život třeba mají 3 pohybové vzory nebo 4. Za vitále. Chápeme? Že to dítě leží, pak maminka ve 4. měsíci začne oblíkat více, takže už trošku se bude držet, pak ho začne jo, brát přes to posazování na sebe, pak začne dítě trošičku jo, trénovat ten okopografel, co se mu bude líbit, mamice taky, to bude fajn a z toho už je nestojí. Chápeme? Já nevím, jak máte praxi, jo, s terénem těch dětí, jo, ale kdo trošku má ty děťátka jako nachytané a je v tom teréně, tak tohle to tam jako je časté, jo, že ta mamina neví. A často je v podstatě leh, sed a stoj. Jo, protože nikdy zase neřekne, že by mohla to děťátko si brát. Jo, nějaký už, jo, dává to útočku, nikdo neřekne, že může vstouvat tu polohu na 4. Jo, ona prostě ty informace jako nemá. To ne? Dobrý. Tak, pak bych vybrala druhý díl. Ten druhý díl jsou sportovci, takové pro mě jako, nevím, jestli zajímavé úplně téma. Jo, ale vím, že pro vás často zajímavé téma. A pak bych možná vám ukázala ještě jeden. Ano. Nehrozí třeba u těchto dětí, které jsou asymetrické v úvodu nějaké vadné držení těla?
Tak nechám na kolegu. Někdo hledá, kolik studií na vadné držení dělá v Čechách, děláme. My se hrozně bojíme, ale my nic nediagnostikujeme. My, když školíme ACT a zeptáme se, kdo má porostko po rokám, skoro nikdo v teréně. Kdo má výrsko na rozložení tlaku, skoro nikdo v teréně. Rozumíte? Naše stupenky jsou jenom oči. Rozumíte mi? Kdo má rentgen často u těch dětí, skoro nikdo. Často máte jako málo ty vstupní data. Jo? Že? Ale my ani neděláme, my ani nezbíráme. Chápeme? My nemáme ty přístroje, nemáme tu V4 zatím. My to nepovažujeme za nutné, protože my to všechno vidíme. Když se zeptám, jestli si má, jako ta fyzioterapeutka pamatuje aspoň první dítě tohohle roku, které mělo pouché nohy, tak jako by určitě na mě koukala. Rozumíte mi? Jako my nemáme to vybavení těch ordinací často. My tam přijdeme a my povídáme. Chápeme? Jo? Tak, druhá prezentace, sport, prostě za mě určitě k čemu fyzioterapie ve sportu, já nevím, kolik máte sportovců, máte hodně sportovců, zvažujte potom. Proč metoda ACT, určitě často my vstupujeme do techniky. U těch sportovců do techniky, já mám hodně zkušeností třeba sportovní aerobik, Denisa Baršova, jestli máte Olomouci bodybody, rodina, která tam je, tak to je moje třeba bývalá pacientka mistrně světa, mistrně Evropy, povolení Šipkové světa vlastně, po cestu vezme půl světa. Jo, pak máme různý prostě Marek Hamšík, možná vám něco taky bude nápo, fotbalista a tak dál, jo, nějaký by jsme mohli postulat, není to naším účelem. To, co určitě je ale účel, jako rádobitým sportovcům jako fyzio vylepšovat techniku. Já často vnímám, že ten sportovec mi ten chce položit, zvedá mi nominál. Říkám, to je váš výkon, tohleto similárně budete potom jako zapracovat, to nepropojíme. Rozumíte, když jste fotbalista, lehnete se mi tady na zadek, tak já vás nezvednu do nějakého útočnického směru, ani do nějakého středňáka, s váma udělám nic. Musíme se zvednout. Tady třeba, když to bude aerobička, tak se vždycky ptám, jaký klik budeš dělat? Dvojoporový, trojoporový, hinčový, laterální, jo, jakou bude mít obtížnost? Budeš dělat výpres, budeš dělat prostě pike, budeš dělat, jo, musím znát tu jako rádoby terminologii, chápeme, toho sportu. Jinak jako budu stretchovat na zádech a protrovat možná hamstringy. Když nevím nic o sportovním aerobiku. Chápeme? Že neznám, jo, nemám šanci. Jo, takže určitě ACT chceme měnit techniku alebo pomoc. Určitě je už ten název ACT, akrální. To název nese, všechno se děje přes akra, spěr, akra, motorický vývoj, dynamický přechod, statický přechod. Jo? Takže tohleto jsou základné principy. Tyhle ty principy určitě jako velice dobře etablujete na organizaci pohybu. Vy se volíte vždycky, kolik metod umíte, takovou integrační fázi dělat. Když neumíte moc metodik, tak nic neintegrujete a vy jste přenašeči. Takže jestli byste nedělali nikdy sport, tak nemáte moc co přenášet k těm sportovcům. Chápeme? Jsme teoretici, to ano, ale prakticky nám bude stačit málo. Když to bude zase fyzioterapeut, který dělá vrcholový sport, tak bude velice přísný i na ty své pacienty a bude vyžadovat ty detaily a nebude mu všechno jen tak dobré. Takisto ten pacient pobere dřív, nepotřebuje tolik na adaptaci, jo, alebo pobere hůř, protože zase nemá žádný třeba kontakt s tím. Je otázka potom, co rozsvítíte u těch pacientů. Já často vidím, že ty pacienti jsou hodně pasivní. Jo, to, že jsou pasivní, je práce i fyzioterapeuta. Dlouho čeká, nechává být, je na lehátku, nemá dávkování ten pacient, nic se na tom neděje. Za nějakou hodně někdy často pasivní přístupy, ty pacienti nejsou dobře jako vedeny. Aktivně. No. Vysvětlím za chvilku proč, určitě všichni potřebujeme dovednost. Pro nás je, když pacient nám přichází, tak on že jmenuje, kde všechno byl, co mu nepomohlo, fajn, dobrý, nekomentujeme na co. Jo, ale říkám, no fajn, jestli chcete akrální spěrné cvičení, je to pro vás nová motorická dovednost. Bude to vyžadovat aspoň nějaký bazál 6 týdnů, adaptace do půl roku, jo, a můžeme dávkovat. Můžeme s ním začít jako pracovat. Určitě spěrná pohybová dovednost, jak jsme říkali, že je to přenos od dítěte k dospělému a zase. Je tam důležitý ten spěr,
A za chvilku vysvětlím i proč, protože když spíráte, tak když se zepřete, mám tady minino, ale v autě máme krásnou páteř, tam už nepoběžím. Takže když se zepřete, tak předpokládáte, že ta páteř se napřimuje. Spírám, spírám, spírám. Rozumíte mi? Jestli já někomu jenom řeknu, mějte ruce na sténách a zvedněte špičky, tak nespíráte. Chápeme? Tam musí být ten moment, zepřu do paty, zepřu do kořenu a očekávám, že se napřimuju v puntu. Chápeme? Proč to zase chci? Že když si představíte obratel, představíte si mezi obratelovou ploténku, tak co má ráda? Takový to pumpování, takový ten, jo, nasát vodu, vytlačit vodu, nasát vodu, vytlačit vodu. Takže potřebujete spěr, povolit, spěr, povolit, spěr, povolit. Pacient se často ptá, jak dlouho mám držet spěr? My mu říkáme 3 vteřiny spěr, 3 vteřiny relax, 3 vteřiny spěr, 3 vteřiny relax. Jak dlouho to mám dělat? 10 opakování, to už zbystří, ježiš, to bude času, tomu řeknete, že to je minuta. To se uklidní. Rozumíme si? A pak mu řeknete, potřebujete 6 let cviku, čiže budete cvičit 6 minut. Na nějaký bazální funkční trénink, aby měl aspoň 60 opakování. Chápeme? Tam on trošku zabere 60 opakování, 6 minut, tam se uklidní, že to není tak hodně, jo, a odcvičí něco, pak můžete, že jako odcvičil možná tak půlku bílého jogurtu, tak trošku zvadne, a tak můžete, že si dá ještě jednu sériu, že bude mít aspoň celé. Jo, čiže ty lidi mají rádi to věcné přirovnání, jo, protože zase subjektivně povídání, často ty pacienti ani neví, co plotinka, často ani neví, co obratel, oni neví, co měšní kanál, oni vidí, jo, základ. Důležité je spět do aker proč, protože když máte ty sportovce a nebudou spírat do těch aker, tak samozřejmě, když budete mít plochoručí, a to je zase naše další devize, musí mít jako správně nastavený akron, nesmí mít plochoručí, musí mít opravdu klembu na ruce. Čiže není jedno, jestli ji mám, alebo ji nemám. Jako náhle ji nemám, tak ta páka je volná, jako náhle ji mám, tak to nepustí. A jsem kontinuc. Jo? Takže tohle je typické třeba nastavení do kliku. Jo, a pak už jenom my ho vybíráme, to je Denisa zrovna. Jo, Denisa Barešová, jo, to je mistrně světa. Jo, dneska dělá pro Nike, jo, třeba hodně, běh. Jo, spěr, kořen, plochoručí, decentrace. Určitě ta kvalita pohybových vzorů je daná genetikou. Jako nemyslím si, že naše metody s nich udělají mistry světa. To je komplex opravdu izolovaná hodně někdy v tom vrcholu. Jo, kdy ten člověk se musí dobře vyspat, perfektná výživa, nesmí být nemocný, dobře naladěný, dobře připravený, kondičně dobře připravený. To není o tom, že naše metody udělají tím slovami, to si teda opravdu nemyslím. A kdo aspoň 2-3 roky jezdil s někým individuálně, tak to musí pochopit. Jo, no tohle to je zrovna hokejista. Jo, Finsko, v současnosti ve Finsku, předtím zase Banská Bystrica, Extraliga, vítěz. Jo, nicméně na mě jako hodně práce by bylo ještě furt v tom vršku. Jo, ty hokejisti hrbatější, jo, jak hraje hokej, pořád jsou, jo, v nějakým flečním postavení, klidně by mohlo více zabrat, jako do napříjmení třeba. Jo, nicméně, když jim budete dělat nějaké kompenzačné cvičení, když jim budete vylepšovat techniku, tak určitě vybíráte, jo, do spěrosimálné vzore, jak mají děti. Jo, a přenášet jich v podstatě do toho sportu. No. Tak, jaké jsou základy prostě toho principu? Určitě tam musí být similarita, integrace, aktivita toho jedince, určitě tam musí být zpětná vazba, opakování, ale základ je co? Aby vy jste tu metodu dobře zvládli, vy jste přenašeči. Jestli má sportovní jako sportovec slabou přenašeče, tak nemůže být výkon od vás. Rozumíte, vy mu přenesete jenom na co máte. A jestli prostě nemáte na to, tak ho ten sportovce s váma moc neposune a potom je lepší dělat o něj tu regenerační kači třeba. Chápeme? Možná zklamání pro někoho, ale jo, ta realita prostě je někdy taková. K čemu využívat ACT? Určitě je pro trénink, po tréninku, během. Můžete tam mít cviky automobilizačné, můžete tam mít cviky stretchingové. Jo, ukážu například automobilizační, kompenzační a mobilizační. Můžete mít určitě cviky potom i s pomockou. To vlastně myslím, že bude nějaký karatista. Mhm.
Jo, tohle je automobilizace hrudní páteře přes pěr, horní končetin. Jinak jako my sázíme na to, že ten pacient perfektně sám. Já často vidím, jak někdo furt běhá kolem těch pacientů. A tak se to milimetricky rovná a furt tam něco řeší. My neřešíme. My necháme třeba jít motorickou chybou chvilku, kým to zažije. Jo, ale opravdu jako vyžadujeme zadán úkol zopakovat. My jsme jenom takový ty mediátory kolem. Jo, ale samozřejmě musíme ukázat. Pacient nezvládá, lehnu, ukážu. No, ale nejsem s ním v kontaktu, jako jak často vidím u kolegu, že jim vadí milimetr tam a milimetr sem, to jako, tak mi ne. Tohle mobilizace pánve ve vysokým šikmým sedu, proč? Že jestli má on artrozu kyčli nebo bolesti bedre, potřebuje mobilizovat pánev. Jo, ve vysokým třeba šikmým, možná v jiných pozicích. Tohle to jsou stretchingové varianty z ACT. Můžete to vybrat do stretchingu, že tady jednoznačně bude protahovat dorzální řetězec, tady bude protahovat ventrální řetězec, může protahovat oba současně, když zvládne. Tady zase dělá stretching, je to prekážkový set, ale ve vysokým šikmým sedu dorzální řetězec, tady protahuje zase ventrální řetězec. Jo. Tady může protahovat adduktory. Jo. Kdyby dosedával na patu, tak bude protahovat hamstringy. Jo, čiže využije ten globální stretching nákroku. Jo, čiže zase nejsem já, která mu tam něco tahá na lehátku a dosmí někam do boku, nebo využiju rozrovna, jo, ten pohybový vývoj, jo, pro stretching. Určitě můžete zapracovat potom i pohybové vzory, třeba my máme Brankhár, tohle to je Hradec Králové, jo, že tam máte už propojení dynamické těch pohybových vzorů, to znamená, že tam je nízký šikmý set, vysoký šikmý set, nákrok a pak jde do stoje. Jo, simulujete určitě s vývojem. A samozřejmě na vás potom, jestli jste schopni chodit do terénu a vést třeba děti. Jo, děti, dospělí, jak jste schopni, jo, integrace, jo, v terénu. Tady vidíte, že ta kvalita, jako určitě už byste jako někoho mohli, že jo, více. A jsou to děcka, že, takže mají čas, ale aspoň se snaží něco dělat. Tohle už je ten výkon. Jo, čiže jestli my děláme spěrné cviky, tak určitě vím, že jestli budu chtít, tady třeba nemáme V-press, jo, když jsme, jako třeba děláme V-press, tak musí se napřímit na to, využiju třeba spěr v sedě. Na tenhle ten cvik roznožka v koradoji, není to planč, jo, ale jenom spěru na obou horní končetina. Tady to je bicepsový, ale trojoporový klik a nahoře je planč na jedné ruce. Jo, a na všechny tyhle ty cviky, akorát by tu techniku, já můžu vybrat z toho ACT ty prvky. Že tady určitě bych vybral třeba, aby to trénovala v poloze na čtyřech. Jo, a dávala ruku do extenze, jako v chůzi do extenze. Jo, to samé v podstatě bych se mohla polohu na čtyřech využít i na ten klik. Jo, nicméně to, co říkáme často, pacienti podávkovali, čiže ty obyčejní pacienty by měli dělat až 120 opakování z jakýkoliv funkčních cvičení. Mě často pacienti říkají 10x něče, ale říkám to, jestli děláte, neděláte, vám jde úplně na stejno. Chápeme? Neposuneme. Ani do ty funkce to neposune. Jo, na to, když to bude chtít dělat v tréninku, tak musí 300x až 500x. Jo, čiže nadávkujete ty cviky, série, jo, a pojede v ACT, prostě budu dynamické prochody, budu jednotlivé cviky, ale musím sestavit ten trénink, aby to mělo určitě počet opakování. Jo, pak samozřejmě určitě můžete dodat pomůcky, tím bych se určitě nebránila. Pak ještě tady ukážu právě to propojení toho brankáře. Thank you.
možná z něčeho. No, málo vidím těchto funkčních tréninků, jo, na těch fyzioterapiích. Jo, i když mám přírodu, mě je třeba velkové práce, ještě pro třetí lékařskou, já tady vidím Janku Čaňovu, to je moje bakalářka, jo, společně bylo to super. Jo, ale na druhé straně sama i řekla, my jsme se s některými diagnózami ani nepotkali, ani neviděli. Jo, ta fyzioterapie by měla být živá i těm sportovcům živá. Jo, čiže zvažte, kdo z vás by byl schopen potom jo, prezentovat třeba jo, tyhle ty vstupy. To bylo asi obrázky trošku z kurzu už. Jo, tam se to už zapracovává třeba do výkopu. On musí být hodně stabilný, proč? Často ty fotbalisti kotrují záklon a bolí je paty. Děti bolí paty, ale když se podíváte na techniku toho kopání, tak to dítě jde a kotrí takhle. Jo, není vůbec stabilní, nejde vůbec jako proti tomu míči. No, čiže jako technicky, když potom vyhodnotíte, tak to jsou pro mě nějaké bazálné návyky, ale ty děti prostě třeba je nemá, jo, a nikdy to nemá ani ty vrcholový hráč. Že? Jo, abysme věděli. Ještě víc možná napřímý, no, do. To jsou už některý ty hráči bohužel po operaci, které si myslím, že budou už pro plastice předního skříženého vazu a musím ho vrátit zpátky. Jo, my jsme hop. V ordinaci s kolegyní s Evkou Vranovou. Jo, využít míč. Zase někdo řekne, on nemá kvalitu, ale dneska ty kluby nemají děti. Tam půlka nemá co ani dělat. Jo, za mě. Ty nekvalitní tak budou brzdit ty kvalitní a ty kvalitní si tak budou muset rozhodnout někam posunovat dál. To je prostě jako věkomu pohled trošičku na nějaký vstup současnosti. Tady jsme takový jako malý tým, jo, minimalistická léska jsme určitě už zase dála větší, ale my jsme zase za to, že když někoho mezi sebe pouštíme, tak musí s námi aspoň 3 roky fungovat. Jo, ale můžeme dělat ze studentů redaktory. Prostě to nejde. Tam nejde co předat jako do ty praxe a často jede to potom na úkor kvality prostě ty výuky. Takže to bylo takový jako trošku pohled jenom do sportu. Máte nějaké otázky tady? Máme. To je všechno jasné a dala bych už asi poslední, takový to je moje srdcovka. A mám tady tu maminku, rodičku. Jo, a pak už asi bude finish. To, co bych možná jako, jo, ty, který z výuky, tak víte, ale propojila bych to jenom s ACT. Určitě často vás zajímá i bolestat, pánevní dno, tady mamina bude, jo, a stabilizační systém. Mě je někde jako stabilizace na mě až moc. Moc na to, že ji nikdo neměří. Někdo prostě někde dává nějaký prstík, je fajn, já mu to přeji, a když se ho zeptám, co tam cítil v číslu, tak velice těžké vyhodnotit. Jo, přitom, když si vemete pragmaticky, ty čísla existují. Při zvýšení, jo, často se ptám, v čem se měří intraabdominální tlak. Jo, intraabdominální tlak je v nějaký centimetr vodného sloupce. Když budete kašlat, jo, tak se v podstatě zvýší intraabdominální tlak. Jo, o nějakých 150 cm vodního sloupce, čiže pánevní dno vám poklesne o centimetr. A to jsou i sportovci. My jsme třeba nechtěli jmenovat, ale někdy máme sportovkyně. Vložky nosí do výkonu, jsou to běžkyně třeba na lyžích, absolvované nevím co, a to pánevní a jsou to porodek. Je nikdo nevyšetří, ale hezky si s nima někdo zase popovídal. Což je fajn, ale dneska už se dá ukážu ultrazvuk. My třeba v zařízení budeme mít 3D, 4D ultrazvuk, aby jsme mohli dělat rekonstrukce prostě toho pánevního dna. Dá se dneska už hledat cos. Takže vysvětlím. Když chcete mít dobrý, hluboký stabilizační systém, je to jedno, jestli chlapi nebo ženy, protože i chlapi budou mít do budoucna hernie, bolí je čísla kvůli tomu, že už se tam začínají dělat hernie třeba. Jo? Alebo se jim udělají hernie potom do varlat, nebo se jim udělají hernie do čísel a není vůbec jako
zvláštností někdy, že mají síťky. Mladí kluci a už mají síťky tříslát a v podstatě ty hernie už mají hrozně brzy, protože ten hluboký stabilizační systém to pádem nemá vůbec na aktivu. Takže jenom abyste věděli, když budete kašlat, tak byste měli proti tomu zvednout o centimetr pánevní dno. Takže sami si řekněte, jestli umíte ve stoje zvednout, jestli proti kašlu zvedáte, jaký váš lift, je to hrozně důležité. Teďka vysvětlím jenom, abyste věděli těm pacientům, co se může stát. Vy je cvičíte na nějaké SS, dýcháte, nevím, co s ním děláte, prima fajn, ze spodu nevyšetřený, nepolíbený, ale furt jedou, něco jedou, něco jedou. Ty ženy, které jsou po porodech, když budou mít štěstí a nebudou potrhaný, tak aspoň uděláte nejmenší škodu. Bohužel, když budou mít avulzy, což je 30% rodiček někdy, tak už budou mít potom smůlu a do budoucna budou mít prolaps třeba močového měchýře a budou muset za 5 až 10 let od prvního porodu druhého, když se to roztrhlo, na plastiku. Takže nemyslím si, že ta fyzio je tak nevinná. K tomu prostě co děláme. Jak jsem říkal, tu avulzi se dá napalpovat. Tím, že nevyšetřujete per vagina, nemáte ultrazvuky, nehledáte ty spojitosti, tak v podstatě jenom HSS nějak zvenku děláte. Když je to hluboký stabilizační systém, tak vy na něj koukáte pořád zvenku. Což pro mě je někdy jako nepochopitelné, ale zase říkám, když máte výsledky, dělejte. My to takhle neumíme. Na druhé straně, dneska, když máte 3D ultrazvuk, tak už vám to udělá rekonstrukci jako z magnetické rezonance. Hluboký stabilizační systém určitě bude mít vliv genetika, určitě bude mít věk, stáří. A teďka to propojím, protože naša největší skupina v praxi je bolesti zad. Když se podíváte, ty lidi vůbec nejsou nemocní, co mají bolesti zad, akorát stárnu. A teďka my jim navykládáme, že ježišmarja, vy máte tam míře, ho nemá v nějakým středním věku. Jo, ten fyzio doplaší, i tak mu nepomůže ve svým podstatě, protože ten míře se tam bude mít i tak. Ve svým podstatě artrozu bude mít taky, jo, takže moc si jako nepomůže tou fyzioterapii, jo, možná, že ten fyzioterapii bylo radši, že víte co, s tím věkem je to úplně normálné, pojďte dělat nějaké sofistikované cvičení, na kterým jako můžeme aspoň předpokládat, že bychom ten stav mohli zlepšit. To by z mého pohledu bylo takové jako pragmatičtější. Když se podíváte, jaký je nukleus v nějakém věku, jo, tak, 17 letech je to krása, jo, vysoká plotinka, perfektní obratelno, ve 42 letech to je ten raný střední věk, už tam máme dírečku a to jsou ty chlapy poprvé začínají, že nemají ten výkon, ale s těma 30-tníkama, 20-tníkama klukama ještě by chodili kopat. Ale už jsem občas otrhla achilovka, tam jsem trošku pochromala koleno, už ten výkon je horší. Jo, ale nechci se ho vzdát. Jo, otázka, my tohle ve fyzio neuděláte, rozumíte, ten hlodanec tam bude tak nebo tak, když nebude pitný režim a dobrou stravu, tak se jde i tak. Rozumíte, že ty lidi radši, kdyby prekopali svoje jídelníčky, naučili se pitný režim a trošku životní styl změnili, tak kdyby udělané šlo, že mi bude vykládat, že budou s náma cvičit a my jim pomůžeme, jak jako, jo, zkuste. Nicméně 65 už je to takovýhle kráter. Jo, zvažujte. My určitě děláme hodně dotazníky, čili chceme vědět, jestli mají o nich moči, chceme vědět, jestli mají zácpy, příjem tekutin, jestli někdy cvičili na pánevní, na HSS, jestli měli bolesti za. Pro nás to musí být tak jako vedený, ten pacient musí mít záznam. Jo, bolesti zad, spánení dnem ženy, jo, které i rodily, mají uniky, mají skoro všechny. Vyšetření per vagina u nás bazal, vyšetření ultrazvuk bazal, jo, tady jsem dala nám kazuistiku, žena 35 let, jo, zase, jak jsem říkala, prezentujeme, pozývám vás, klidně přijďte, máme velký workshop, Hotel Clarion pro urok, gynekologii, 5. prosince v Praze, jo, tam je špička gynekologická prostě, a zase s fyzio jsme tam my. Já bych tam uvítala, že mám nějaký kolegy, hrozně by nám to posílilo naši sekci, to už 4 roky jsme tam většinou my. Jo, tak, tady byla žena právě, že po porodě má epizotomii, měla zvon, 3600, dítě velké, 34 let, časté bolesti bederní, ICK měla 10, rozcvičí něco podle různých doporučení, brožurky, to je nejčastěji, co pacienti nám dělají. Jo, v protokole vidíte, že nemá žádnou vytrvalostní sílu, je slabá, takže tam, když ji zatížíte, tak ji prostě
moc nepomůžete. Vyšetřena v ICQ, jak jsem říkal, na 10. Nicméně se mi to nezdálo a říkám, když jsem vyšetřovala prvák, ona byla totálně volná na obě strany. Říkám, tam má bilaterální auluzi, docvičená někde podle nějakých předpisů, paní má i tak potíže, začíná mít větší potíže, prostě musím to nechat dovyšetřit. Čiže já si tam vždycky do protokolu napíšu, no, bilaterální auluze posílám k lékaři, jo, pacientka přichází, nese zpátky protokol. Že takovouhle paní, když dostanete a má bilaterální auluzi, což měla, tak vaše cvíky často, když budete ještě dávat fyzičku a ještě pošle někdo, aby zvýšila kondici po porodě, nebo že někam posilovat, tak ji úplně doděláte do ty cystokaly. A někdy i do poklesu divohy. Jo, což jenom, abyste viděli. Nejsme tak úplně někdy nevině. Nechci vás strašit, jo. Nicméně určitě paní po nějakým cvičení můžu jenom říct, že aspoň udrží tampon, čiže ona aspoň kompenzuje, ale když bude mít zátěž, musí si dát tampon vždycky, že zase v Čechách nekoupíte takové jako PCR, mají to v Německu, na to, aby to vyplnilo prostě pochvu a ona mohla být v té zátěži vevnitř vyplněna, aby to nepoklesávalo. Jo, kontrolní. Tak, teďka ukážem, jaký postupem o tom a kam vkládáme to ACT v urogynekologii. To je můj cíl tyhle prezentace. Opravdu tady jako nelze vám vysvětlovat prostě ty základní principy a postupy. Jo, ale chci vám ukázat, že opravdu ta fyzio umí hrozně moc a umí hrozně moc i sofistikovaně. Jo, je jenom na vás, jakým cílem, čtyrem to budete chtít dělat. Tohle to byla paní taky, chtěla se vdávat, má tři děti a co chtějí ženy být krásné do těch svarebních šatů. A furt mi ukazovala, že má takovéhle břicho. Pane, jak to takové, tohle to břicho, já jsem chodila cvičit a furt má takovéhle prostě břicho. Tak já říkám, no fajn, no tak s tím zkusíme třeba něco udělat. Třeba nic neuděláme. A vytáhneme břiško na... Je už vyšetřená prvagina. Když vyšetřujete prvagina, vy bez toho navádíte, co má dělat s pánem jiným a zároveň říkáte, že musí přitáhnout i břicho, ne dovnitř, ale s tím pánem jiným nahoru. Protože excentricky v tom těhotenství to břicho klesá k zemi. Chápeme? Čiže ona musí neřít velice dobře vnitřek, ten HSS, ale vědět jak. Musíte dát perfektní instruktář a potom tomu přidáváte břicho. I tak, když se podíváte, tady se nic nedělí. Jo, tam si řeknete, no, tam ta paní nedělá s tím břichem nic a vnitřek jako, dobře, nějaký začal. Tak, co dva? Perfektně podržíme. Skvělé Aha. Určitě mě bude zajímat, protože paní se dávala v září. A chtěla zhubnout aspoň 6 cm, 5 cm do pochodu. Ona říká, aspoň trochu, pane Pogole, je to vidět. Já říkám, no můžu vám splnit možná nějaký základ, nějaký basic. Jo, ale nicméně, jo, paní... Oproti tomu, a je to rozpětí květem. Čiže každého zajímá, jak dlouho mi to bude trvat. Nikdo nechce dělat něco 5 let. Jo? Zároveň, jak já si myslím, že tady akorát paní nebyla vyšetřena a zainstruovala. Ale byla velice dobře naučena různé cviky, prostě které by vydali na 4 brožůrky. Tak, paníčka, kdyby trošku byla jenom klopená zad, jo, tak jenom sklopená lekce, tak, to nepodsazovat. A máme ještě třetí kontrolní zaučena, si mi dala ordinaci. A vítala, jo, či jako, a nehledě na to, že tak, jako, ty ženy jako poukřil jako psychicky. Jo, protože představa to, že ona nemůže s tím břichem jako nic a nehybe se jí to, je pro mě jako nepřijatelné. Jo, to znamená, my jsme věděli. Tak, tady už máme propojení, čili tady už vidíte, že ta žena nachystá na ACT, čiže zpět pouze leží na záde. Čiže když tam chodí i kurzisti, alebo vy v podstatě po školách nebo kolegy, my se nedohadujeme na těch kurzech. Když je zpět pouze leží na záde, basic, každý ví, co znamená zpět pouze leží na záde. Jako když řeknete první diagonál flexní vzorec, tak každý ví, kdo má PNF, co je diagonál flexní vzorec. Čiže tohle je zpět pouze leží na záde a když propojujeme pánevní dno, s ACT, tak ta žena má educator. Proč? Aby měla tu feedbackovou vnitřní vazbu, protože já bych to jinak zvenku neviděl. Chápeme? Ten si jednou zapřeme. Výborně. Tak. Výborně. Tady to je jenom flexná fáze, fůze. Můžete dát, jo. Můžete i nadávku a říkáte minuta flex, minuta ex. Je to na vás. Vidíme, jak se ta tyčka hýbe. A vrátíme zpátky.
a povolíme. Dobrý. Pořád cítíme, že održíme. Nejde nám nic ven. Mohla by povolit ještě špičky. Napraví si. Jo, super. Ženy se často stydí samé sobě. Tři porody, ale paní jako... No, takže uvidíme teďka zase. Nějak se... Zase, aby ta pička nešla nahoru, ale aby jsme měli pořád, jo. Takže vstáneme, držíme, přizvedeme. Že tam jsi si jistá, že tam spěr vtahuje páni do rovněž, protože ta tyčka mi jde dolů. Chápeme? Ten je do kejtr. Ženy mu intimně říkají Eda. Beru si Edu domů. S Edou jsem přišla, manžel jim říkám. Je to skvělé, jako já si myslím, že ta práce celkem zabavila. Jo, a těch žen je fakt jako hodně. Ve Francii každá po porodě dostane předpis na 5 fyzio, aby byla teda zanestrovaná. A znít. To škoda. A povolím. Tak, takže tohle to bylo za dokejtrem. Tady bude spěr v poloze ležet na zádech do polohy na boku. Vy se podíváte, tady tato paní je hrozně hubenouká, ale čekala dvojičky, porodila dvojičky. Čiže tam já bych navrhovala do budoucna, jak bych měla problém mentální, což může být u těch žen. Klidně nech si udělala abdominální plastiku. Jo, protože často zase slychávám, a mě fyzio řekla, že já to vycvičím. Nevycvičím. Břicho po dvojičkách, hubená paní, která prostě má převislou tu kůži, to opravdu fakt jako nevycvičíte. A za mě jako mentálně má být spokojená, nech si udělá abdominální plastiku, je šťastná žena do konce života, jo, a možná zachránit tím i taky svůj vztah. Protože ženy řeší hrozně, jak vypadají, že? Že tohle je dynamický překlad. Spěr v poloze na zádech do polohy na boku a takhle třeba učíme ji otáčet, když má někdo bolesti v zádech. Že tady bazál je spěr, otočka na bok a vrátíme zpátky. Spěr, otočka na bok, vrátíme zpátky, dávkujeme 10 na 10, třeba 3 série. Chápeme? Dobrý. Tak, ještě jedno jsem vám vybral. Tohle to bude spěr v poloze na břiše do polohy bočného nákroku. Zase pro ty ženy dobré, proč? Protože když porodí, tak ty břiška fakt visí a na to, aby antigravitačně trošku více pracovali s tím spodním břichem. Jo, že spěr z polohy na břiše do polohy bočného nákroku. Kydáme. Jeden. Tak a doklopit tu pánem trošku tak. A vrátit zpátky. Nevadí to na to břiško? A jdeme znovu dva. A musíte dávkovat, že ona zase musí dostat třeba 3 na 10. 3 na 10 vpravo, 3 na 10 vlevo. Jo, nemůžu ji nechat jenom 10 v úzovkách, jo? Zase někdo mi mohl namentat na začátek třeba ano. A musíte zvyšovat tu kondici. Jo, první týden dáte 10, druhou dáte už 2x 10, třetí 3x 10, až se dopracujete do nějakého základního funkčního tréninku 80-120. A jestli to postaráte z jednoho pohybového vzoru nebo ze 7 a dvě série na vás. Chápeme, ale musíme dávkovat. My ty lidi jako necháváme něco. A ještě jednou šest. Jo, čiže mě neposlouváme úplně toto. Je to škoda. Pojďme zpátky. Tak jo, čiže tohle to je jenom z gynekologie a to si myslím, že asi všechno. Určitě vyhodnoťte vždycky bolesti zda i vaše pacientky nemůže mít problém s pánevním dnem, nebo jeho, že ještě, že ho mají třeba utržené. Jo, nácviku aktivace břicho by bylo fajn a vždycky přemýšlejte, jestli opravdu to jsou záda, nebo je to nějaké svaly. Dobro. Jsem takový vážný a už vidím, že chcete odjít, já vás nebudu vůbec držovat. Je to teplo. Takže to bylo asi takový jako malinko přehled, co se dá dělat s ACT a mám tam ještě, třeba jsme dělali studii na ortopedii, to by mi asi muzik neodpustil. Ukážu jenom, publikace existuje. Jo, takže to jenom ukážu. Jo, a můžete dohledat. Jo, a to už úplně posledné. O, tady ortopedie, kdy jsme dělali v Přerovské, myslím, nemocnici a zjistili jsme, že když cvičili ACT, nebrali prášky vůbec. Jo, ty pacienty po operaci. Jo, že určitě si najdete. Že dělali jsme takovéhle studie, jo, že to byla Honzíková diplomová práce právě po tepkách. Jo, že to můžete dohledat. Mazální cviky, výsledky, pak jsme to opublikovali, jednak rehabilitaci fyzikální lékařství najdete a jednak odkaz najdete potom v zahraničí Total Hip Replacement. Jo, takže tam je to celé takové jako, jo, svazek, jo, v knize, tak tu kapitolu prostě tam najdete taky. Jo, čiže takové jako průže jsem se snažila, jo, abyste viděli, že opravdu využitelnost velká, když znáte aspoň nějaký základní princip, dobré dávkování a trošku propojujete, protože s jednou metodou si jako úplně zase taky nevystačíte.
Alebo aspoň máte dobré diagnostické postupy a volíte aspoň trošku nějaké dotazníky, co by bylo s čím kombinovat. Takže já vám děkuji za vyčerpávající pozornost. Nechala jsem pár článků, jo, to bych vám věnovala, jenom dobré chtít, třeba studuje, tak nechám to požadatelům, jo, můžete si potom i rozdat, ostatně můžete samozřejmě najít, stáhnout. Jo, jsem ráda, že mladý máte zájem, je to fajn, protože ta budoucnost je vaše. Jo, jsme to malo ve finish. Možná odpracovali něco, takže žádat potom bude na vás. Takže já vám ještě jednou děkuji za pozornost, jestli nemáte otázky, tak si užijte dnešní večer, že je středa. Mám vždycky tyhle pátky spojené s těma. A určitě budu ráda, když se potkáme někde na kongresu ve škole, nebo některý z vás, jestli člověk může být něčím napomocný, tak myslím, že my se nebráníme žádným dotazům, abyste neměli sobě nějaký blok, jo, a máte se strach někdy jako třeba i zeptat nebo do něčeho zapojit. Jo, takže nech se vám daří a ještě jednou děkuju za pozornost.